Vítám vás u dalšího videa, ve kterém si povíme o nových funkcích AcuSearch a Smart Search. Takže kafíčko, cigárko a jdem na to. Co vlastně AcuSearch a Smart Search je? Jsou to inteligentní funkce, které vznikají vlastně na bázi vyhledávání nějakých osob nebo automobilů, což je AcuSearch, anebo je pak Smart Search a to vyhledává vlastně nakreslení nějakého objektu a kdo se mi tam z těch lidí hýbal a pak na to napojím ten AcuSearch. My se podíváme na to, jak vlastně vůbec ty zařízení nějakým způsobem nastavit tak, aby fungovaly. A věřte mi, je to velmi jednoduché. Pojďme na to. Budeme se věnovat zase softwaru IMS 4200, aby jsme se nemuseli překlikávat mezi webovým rozhraním a různýma lištama. Ale co je nejdůležitější? Nejdůležitější je, že potřebujete mít rekordér, který to podporuje, a musíte mít kameru, která to podporuje. Neexistuje varianta, že mám kameru, která to umí, a rekorder, který to neumí, a nějak to fungovat bude. Nefunguje to, opravdu tak není. Vždycky musíte mít, nebo aspoň doteď musíte mít vždycky kameru a rekorder. Bez toho to nejde, kteří podporují tuto funkci Smart Search. Takže my zde máme například nějaký 32 kanál NXEE, ten podporuje AcuSearch. Skočíme do základního nastavení, rozklikneme si to na full screen a začneme vlastně skákat tady do toho event centra, kde je přímo VCA konfigurace, ve které máme engine. Ten engine máme takový, že známe, že, když ho rozkliknu, tak vlastně tady zde máme nějaké rozpoznávání obličejů, pak máme klasický ten perimetr, což je vlastně jsou AcuSense funkce a ten AcuSearch je vlastně hodně podobná věc a nějaký motion detection, ale nás zajímá teď ten AcuSearch. Takže si ho zvolíme, máme ho zvolený pro všech 32 kanálů a zde i vidíme status, kolik kamer nám to teď momentálně využívá. A my ani teoreticky nemusíme jít vůbec do té kamery, aby jsme v té kameře ten AcuSearch zapnuli. Ukážeme si jak. Hned tady záložka je druhá AcuSearch. A zde mi rekordér ukazuje, které kamery má připojené a které kamery mi dovolují zaškrtnout nebo odškrtnout, vráceně jsem to udělal samozřejmě, a povolení toho AcuSearchu. Výhoda toho je, že vlastně ten AcuSearch já v tu chvíli povolím rovnou už přímo v té kameře. To znamená, že já vůbec už se nemusím přihlašovat do kamery, tam jít do toho VCAčka a povolit to. To vůbec není potřeba, není takovýmhle způsobem, jsem to v tom rekordéru přímo zapnul. A v tuto chvíli už mám připraveno záznam, který mi jede, ať už je to na nějaký perimetr, stupeň objektu, detekce, pohybu, to už je jedno. Tak vím, že už mi zaznamenává ty indexy o tom, jak co budu potřebovat vyhledávat. Ale samozřejmě pojďme se podívat i do kamery, kde nastavíme nebo respektive jenom zapneme tu funkci AcuSearch, protože ta funkce jako taková se opravdu jenom zapíná, nenastavuje se, neřeší se tam nic složitýho, nic se nekreslí, až v záznamu se kreslí a vyhledává, ale tady vůbec. Takže pojďme se podívat ještě na tu kameru. A tady máme zvolenou nějakou kamerku 4-megovou, hybridní G2Hčko, a klasická kamera, která právě podporuje ten AcuSearch. To je to důležité, co je potřeba. Zase záložka VCA. Zde musíme mít zvolenou funkci Smart Event, to je důležité. Rovnou se překlikneme na nastavení aplikace, což je vlastně záložka číslo 2. A klikneme si zde na obecné nastavení. A tady jako poslední položka je AcuSearch. A jak vidíte, stačí jen zakliknout a je to všechno vyřešené. Ale jak už jsem říkal předtím, stačí tohle zapnout v rekordéru, najít si ty kamery, které nám to podporují, které chci, aby to dělali. A v tu chvíli, i kdyby tahle funkce teď momentálně ty kameře nebyla zapnutá a já to zapnu v tom rekordéru, tak okamžitě se to zapne i tady. Takže ten posuvník bude takhle zelený. A v tu chvíli
je vše potřeba a připraveno pro ten záznam jako takovej. No a vlastně my se teď skočíme na vyhledávání buď nějakého předmětu, ukradeného předmětu, což je funkce vlastně toho Smart Search. To znamená, že já si nakreslím něco, co mě zajímá, kdo tam dal nějaký kufřík, kdo ztratil kartu třeba na tom peněženku, na parkovišti a tak dále, a dohledám, komu to nakonec vypadlo. Nebo zase někdo nám třeba něco někde ulomil, ukrad a tohle, a já jsem schopen na kamerách v celém rekordéru vyhledat tu osobu, kde se mi všude v danou chvíli pohybovala, a jsem schopen si přehnat i třeba okamžitě 30-sekundový záznamy. Takže pojďme se podívat na tu funkci Smart Search a rovnou navážeme na funkci AkuSearch. Takže máme tady nějaký obraz, vidíme, že v záznamu tady u z toho stříbrného auta vznikla tady nějaká krabice, tak chceme zjistit, kdo nám ji sem dal. Než abych dohledával záznam, kdy ta krabice tam přibyla, odbyla a tak dále. Do té krabice samozřejmě člověk mohl odložit cokoliv, ať už klidně bombu, to už je jedno, že v dnešní době je to úplně normální. Tak zjistíme, co to bylo nejvíc za člověka, protože to může být nějaký šprýmař a tak dále. Takže tady máme dole takovou žárovičku, na to klikneme, to je ten Smart Search, a vidíte, že se nám krásně ukázala takováhle zelená mřížka nebo rámeček. Já si nakreslím kolem té krabice ten rámeček. Tak, já se jenom používám touchpad, tak je to kostrbatější. Tak, máme. Tak, a teď nic jiného nám nezbývá, než jenom tady ťuknout na tu červenou lupičku. Vyhledává se nám, kdo se nám kdy pohnul kolem té krabice. Tam prostě nějak prošel tohle. A může to být auto, může to být cokoliv, kdyby tam přesto letěl igeliťák, tak zrovna v tu chvíli tam bude nahraný ten igeliťák. Ale mě zajímá začátek toho záznamu. To znamená, že tady první V1445 vidíme, že máme nějakou červenou posuvku, tak si to tam nastavíme a podíváme se, jestli je to ten, kdo tam položil tu krabici. Protože teď momentálně vidíte v záznamu, že ta krabice tam není. A za chvíli, pravděpodobně, protože tohle je první červená a už ho vidíte, nějaký šprýmář přines tam krabici a vesele odchází. Nicméně není vůbec důležitý, že tady mám ještě nakreslenou v té obrazovce nějakou areu, což je vidět ten modrý rámeček. To je zase funkce v rámci jako AkuSense, ale nemá to vliv na to, jestli já dohledávám něco v tom záznamu. Ale jsou to dvě vlastně různé funkce, se kterými já můžu pracovat, což je perfektní takhle, že vidíte, že vlastně vyhledávám. I kdybych měl tu krabici hozenou tady vlevo, jak tady vidíte to klimatizační čerpadlo třeba, tak to bude úplně stejný, bude to fungovat stejně. Netýká se to vůbec tady vlastně tohohle z toho rámečku. No, a my jsme si vlastně našli toho člověka, tak já to vrátím ještě jednou zpátky, ať můžeme docílit toho správného. A to znamená, že víme, kdo to byl, vidíme toho člověka, jaký bílý tričko, černý kraťasy, už je to nějaký algoritmus, který, s kterým se nějakým způsobem dá pracovat. Nyní já musím kliknout zde na tu žárovičku, abych vypnul tu funkci Smart Search. V tu chvíli se mi vrátí v obraz normálně a zapnu tady vlastně ten obrázek s touhle lupičkou. V tu chvíli se mi zvětší obrazovka, jedna věc, a druhá věc je krásně vidět, jak najednou ten AkuSearch, což je vlastně jakoby ta AkuSensová věc, kde dokáže vyhodnotit osoby a automobily, a vidíte ty rámečky. Všude oranžové rámečky tady jsou v tomto případě automobily, modré rámečky jsou osoby. A jak vidíte, tak třeba i tady ve okně je vidět odraz té osoby, takže kdybych potřeboval, měl nějaký okno a to člověka neviděl úplně dobře a viděl ho ve okně, tak jsem schopen využít i vlastně barvy z toho okna, toho trička, třeba cokoliv, a ta kamera už začne vyhledávat. No a teď já vlastně v celém svém rekordéru, to znamená ve všech těchto kanálech, co tady mám,
Ale podotýkám, je to v tom jednom rekordéru. Nejde vyhledávat ve více rekordérech najednou. To jediný tak nějakým způsobem umí Higcentral. Ale IVMSko ne. Takže pozor na to, nejde vyhledávat v různých skupinách. Vždycky to musí být jakoby jedna skupina, respektive jeden rekordér. Týká se to opravdu jenom toho jednoho rekordu. No a my vidíme tu osobu, to nám víceméně, jak si říkám, na tu identifikaci stačí. Dáme lupičku a zkusíme vyhledat to dotyčného ve všech kamerách, co ten den se nám objevoval. A vidíte, že se nám tady už začíná sypat spousta těchhle z těch záznamů. To je všechno vytažené z toho jednoho rekordéru, z různých kamer, které jsou do něj připojeny. Takže úplně jedno, jakou kameru tam máte. My potom už vlastně máme to nahrané na kamerách, které máme někde nahoře, které jsou dole, ale všechny ty kamery musí podporovat ten AccuSearch. To znamená to, co jsme zapli. Jak jsem říkal, na hloupé kameře to nefunguje. Pozor na to. No a potom tady vlastně vidíte nějakou schodu s tím člověkem, což je úplně ideální věc. Samozřejmě já si můžu tu schodu upravovat. To znamená, že když třeba ta fotka není moc kvalitní, co jsme vybrali z toho záběru, ale lepší není, tak nám to nemusí vyhledat třeba nic na dalších kamerách. Tak já si tady snížím kvalitu toho vyhledávání a ono potom vlastně vám to háže víc těch objektů. Sice některý budou jakoby falešný, že to nebudou ty správný, ale může se tam objevit právě to, co potřebujete. Ale to se týká jenom toho, když máte jako špatný nějaký rozlišení nebo spíš jakoby špatnou toho člověka jako nějakého takového vyselektovaného. A jak jsem říkal, pak už stačí jenom kliknout tady na obrázek, který jsme si vybrali a v tu chvíli nám běží záznam. Já ještě můžu si roztáhnout trošku tu osu, abych si to když tak posunul. A vidíte tady vpravo, že vlastně dochází k nějakému pohybu z tohohle z toho obrázku. Teda tam ještě nevidím toho dotyčného, ale už vylez auta a ještě k tomu nám navíc tady narušil zónu, která krásně zčervenala, protože je v rámci AccuSenseu nastavená pro detekování osob a ne automobilu, ale samozřejmě to je věc jiná. Takže takhle jednoduše potom funguje ten AccuSearch a samozřejmě SmartSearch. Jsou to skvělé funkce, které vlastně fungují v návaznosti na sebe, když to řeknu takhle. Ale ještě jednou důležité je říct, že funguje to pouze v IVMS 4200 na jednom rekordéru, pouze na jednom rekordéru, nebo to funguje přímo na rekordéru, to znamená, že si připojíte do rekordéru HDMIčko a monitor, tak tam můžete zase vyhledávat to SmartSearch a AccuSearch. Popřípadně samozřejmě lze to dělat i přes Higcentral, který má větší možnosti v rámci tady toho vyhledávání, ale nejde to přes webové rozhraní nebo přes mobilní telefon. Na to bych chtěl upozornit, že opravdu tato funkce jsou relativně dost náročné a zatím to není možné využívat takto ve webové rozhraní nebo v aplikaci. Vidíte? Jednoduchá funkce AccuSearch, SmartSearch a dohledali jsme frajera, který nám tam přines nějakou prázdnou krabici. Škoda, že nebyla plná. Tak, jestli se vám toto video líbilo, budeme rádi, když dáte dole odebírat. A děkujeme.